Ahoj, vítám vás u svého dalšího minivlogu. Tohle bude můj třetí minivlog a přesto, že vlastně minivlogy jsou hlavně o informacích okolo mého kanálu, co bude, co je a co třeba bylo, tak přesto bych vás chtěl poprosit, abyste se na to koukli i ti z vás, co vás třeba tady tyhle informace nezajímají a koukáte se třeba jenom na jednu Let's Play sérii, protože tady v tomhle videu sice bude hodně obsáhlý, protože tady mám papírek se všema věcma, co s váma chci probrat, a bude tím pádem asi i trošičku delší, bude to můj nejdelší minivlog předpokládám, ale přesto bych vás chtěl poprosit, abyste se na to koukli, protože tady bude fakt hodně, hodně informací v dnešním minivlogu a zase minivlog dlouho nebude, takže začnu, abych nezdržoval. První bod, co může být, je třeba ten, že 1. února, to znamená v sobotu, jedu do Prahy a jedu tam především na Pragofest a do Reloadu. Takže pokud mě budete chtít vidět, tak v sobotu někdy kolem oběda se objevím na Pragofestu, ten se tak nějak na chvilku projdu, budu tam 2 hodinky zhruba, budu tam tak do 2, ve 2 se začnu přesouvat do Reloadu a zbytek času, než pojedu domů, což znamená v 8 večer z Florence, budu asi v Reloadu, bude se tam natáčet takový nový spot právě s tím, že se Reload otevřel a podobně. Já tam přímo jako nějak moc neúčinkuju, budu tam spíš dělat takový křoví, ale chtěl jsem se tam jít podívat, ať zase vím, tak nějak jako už jsem tam ještě nebyl vlastně od té doby, co se to otevřelo, byl jsem tam jenom 3krát, co se to ještě nebylo otevřený. Takže určitě tam můžete dojít, bude tam vlastně hnedka i potom Lanka s Mazim, se Starákem, s Flygerem, ti tam budou zůstat asi o něco díl jak já. Takže bude tam strašně moc známých lidí, a i Minxy tam bude, nevím jestli Fimlar třeba nebo podobně, takže rozhodně přijďte, bude to super. Já doufám, že si to užijete stejně jak třeba ten Pragofest, takže pokud se chystáte na Pragofest, odpoledne klidně přijďte za náma do Reloadu, bude to super, budete třeba i v tom videu, ve kterém budeme natáčet, takže to jsou moje sobotní plány, budete mě moc teda vidět v Praze. Další, co je třeba, je jak se pracuje na logo a na intru. Je to častá otázka, na kterou už se mi fakt nechce odpovídat, protože už jsem na to odpověděl xkrát, každopádně logo je už vytvořený. Já vám ho nechci ukazovat, protože to chci ukázat tak něco všechno najednou. Stejně jako hudba do intra je vytvořená, je to vlastně předělávka té původní skladby, co jsem používal, jenom mě vlastně složil znova jeden skladatel s tím, že trošičku jiná, mně se líbí o hodně víc, je to takový trošičku možná, nemůžu říct jemnější, ale je to prostě jiný a prostě až si dodělá to intro, což teďka na tom makají asi 3 lidi, jakože se si pokouší samozřejmě, a pokud něco z toho teda už konečně vyjde, tak to bude super. Můj původní grafik, který mě to dělal, se na mě tak nějak vykašlal, nekomunikuje se mnou, tak proto se to tak hlavně zaseklo, není to jakože bych já na to nemakal, ale já už vlastně všechno, co jsem mohl udělat, tak jsem udělal, ať už to, protože nejsem úplně nejlepší grafik, ale chci mít super intro, tak se o tohle postará někdo jiný. Takže to je tak, asi k tomu intro logu. Vyčkejte, bude to snad super, bude to snad do konce února, byl bych strašně rád, kdybych třeba už v první díle z PlayStation 4 mohl mít nový intro. Tímhle jsem si udělal takový krásný oslý můstek na další z bodu, a to je nahrávání z PlayStation 4, kdy bude. Nahrávání z PlayStation 4 by mohlo být, já to tak můžu teď si otevřít kalendář, ať vím. Plánuju to, že by to mohlo být třeba už kolem 2. týdne v únoru, to znamená od 10. února bych chtěl začít natáčet určitě z PlayStationu. Možná to bude o něco dřív, možná o... Ne, později už nechci, prostě. Já teďka v tuhle chvíli čekám ještě nějakou techniku, kterou nemám a díky tomu nemůžu natáčet, ale hnedka jak mi to dojde, tak to začnu zkoušet a prostě 10. 2. bych chtěl vydat první díl, a to z Killzone, ale protože Killzone je docela dlouhá hra, co vím, a nevím, jestli budu chtít natáčet celý Let's Play série, tak další oslý můstek a to k tomu, že pro vás mám menší soutěž v tady tomhle minivlogu, a to o 2 věcích. Chtěl bych se tak nějak víc i na ty minivlogy připravovat, a to třeba hudbou, kterou bych chtěl mít právě v tom minivlogu, ať to tak nějak vypadá. A potom bych chtěl mít nějaký nový název pro tu sérii, která vlastně bude to, na jednu stranu to bude Let's Play, ale nevím, jestli to bude celý Let's Play, protože to bude záviset na vás. Já tam vždycky dám nějaký určitý hranici lajku, kterou když překonáte za nějakou samozřejmě dobu, tak natočím další díl. A takhle to bude u několika Let's Play série, který si takhle vyberu. Třeba Watch Dogs vím, že to bude normální Let's Play série, protože na to se těším a budu to chtít natáčet celý. Ale třeba to Killzone, to prostě natočím první díl a když se tam třeba sejde 400-500 lajků, to dám prostě ještě nějakou hranici, to si ještě určíme, tak bude další díl, protože já budu vlastně vidět, že se vám to furt líbí. Můžu to třeba přirovnat k pohledům od Stragderyho, jak má vždycky první, druhý, třetí pohled. Ten to má zase uspůsobený, že většinou je to podle těch lajků a plus má myslím, že 5 pohledů maximálně. Taky bych to mohl přirovnat třeba ke Koštovce, co má vlastně Zdochliak ze Slovenska. Takže pokud mě vyberete nějaký dobrý název a k tomu vy mi vyberete taky nějakou dobrou hudbu, chtěl bych nejlépe nějakou free hudbu,
která by se hodila právě do toho minivlogu. Chci něco jenom nejjednoduchého, chci vlastně hudbu, nechci písničku, chci hudbu, nevím, k čemu bych to taky mohl přirovnat. A ty třeba má v každém vlogu nějaký takový ty to pískání, tak něco třeba na ten způsob, prostě jenom hudbu, nechci písničky, a hlavně chci, aby to bylo free a mohl jsem to vlastně roztáhnout třeba na 10 minut toho minivlogu a nebude to vypadat divně, protože chci mít ty vlogy trošičku propracovanější. Takže tohle je soutěž, pokud budete chtít vyhrát, tak vlastně svoje návrhy, jak názvu série, tak tu hudbu, mi posílejte na můj mail lelek.cz@gmail.com. Ten naleznete v popisku videa určitě, pokud si vzpomenu. A vlastně, když vyberete obojí, a já obojí teda vlastně, když se budete snažit opravdu hodně, budu mít vlastně asi 3 místa, nebo 2, jakože prostě, když bych si od vás vybral jenom hudbu, tak ode mě dostanete nějaký CD klíč na Steam nebo na Origin. Mám jich ještě nějakou tu spoustu, takže něco si třeba vyberu. Pokud bych ale vybral od vás jak název série, tak hudbu, tak to bude speciální cena a to by byl CD klíč na Starbound. Kupoval jsem 4-pack a ještě mě nikdo tak nějak nechtěl po mně ten 4. klíč, takže jsem si řekl, OK, prostě když se bude hodně fakt někdo snažit a třeba se mě fakt, jakože úplně fakt jako si řeknu, jo, to je super hudba, jo, to je super název série, tak prostě vyhraje Starbound, což je podle mě super hra, je to za celkem hodně peněz na tom Steamu, takže si myslím, že je to jako slušná hlavní cena za takovouhle soutěž, takže pokud se chcete zúčastnit, lelek.cz@gmail.com, dopředně to napište třeba soutěž, nebo třeba název série plus hudba, ať víme, jestli to bude, vlastně jestli tam zkoušíte napsat obojí nebo ne. A já si to postupně budu pročítat a vlastně ještě předtím, než ještě předtím, než vyjde první díl z té PlayStation 4, tak to tak nějak odhlásím, kdo vyhrál. Pokud třeba by se mně nikdo nelíbil ten název, tak to třeba jenom uspůsobím, třeba si řeknu, jo, toho napadlo tohle, to se mně sice nelíbí, ale napadlo mě díky tomu něco jiného a díky tomu to třeba vyhraje ten borec, takže se snažte, budu samozřejmě rád, když si nad tím dáte záležet, chvilku popřemýšlíte, ale na druhou stranu, když vás napadne něco stejného jako někoho jiného a ten vlastně to napíše dřív jak vy, tak má samozřejmě právo on na výhru. Takže to je další bod. Další bod, co tady mám, je třeba název série máme, logo intro máme, Prahu máme, nahrávání z PlayStation 4 máme, náramky. Na ruce mám náramky, to je teda HC Kometa Brno, světluška, protože jsem si kupoval, vždycky každý rok si kupuju světlušku, Kometu už jsem jednu roztrhl, taky mám druhou. Každopádně tentokrát se budeme bavit o mých náramkách. Vím, že hodně z vás se mě taky už ptalo, jak to bude s náramkama, jestli je teda budu mít nebo ne. A já jsem se rozhodl, že bych se rozhodl, já už jsem o tom byl tak nějak přesvědčený, že by je chtěl mít. Každopádně Real Geek tak nějak říkal, že hranice pro náramky je zhruba 20 000 odběratelů. A protože 20 000 odběratelů ještě nemám, tak jim napíšu vlastně až na konci února, i když bych měl třeba míň, protože vím, že teďka to dávali některým, co mají třeba 16 000 odběratelů a podobně. Takže náramky budou nejspíš třeba od začátku března, podle toho, kdy uděláme potom když tak design, jestli se teda s Real Geekem domluvím. Real Geek není jediná vlastně společnost nebo spíš firma, která se kterou tak nějak jsem v kontaktu vůči náramkám, takže kdyby to nevyšlo u Real Geeku, můžu jít i jinam, ale protože prostě Real Geek je takhle tímhle vyhlášený, tak bych chtěl nejlépe k němu, protože z toho budu mít aj tak nějakou takovou tu reklamu, mají hezký web a podobně, takže nejradši bych chtěl tam. Takže na konci února bude asi další minivlog nebo na začátku března, kde bych tak nějak jako řekl, jestli teda se to povedlo s tím Real Geekem nebo ne. A další bod, co máme, je pošta. Hodně fanoušků, nevím, jestli je hodně, mohlo to být tak zhruba 20-30 lidí, už mě psalo, Lelku, mám pro tebe nějaký dárek, nebo Lelku, nemohl bych ti prostě poslat dárek jako na tvoji adresu, dáš mi tvoji adresu a podobně. Protože vlastně nechci přímo uvádět do každého popisku moji adresu, tak jsem se rozhodl tak následovně. Kdo z vás si dokoukal třeba v tuhle chvíli až sem na tenhle minivlog a bude mě chtít takhle tímhle způsobem nějakkoliv podpořit nějakým dárečkem, čímkoliv mě budete chtít poslat, tak můžete. Můžete to udělat následovně. Zašlete mě zprávu soukromou zde na YouTube nebo na lelek.cz@gmail.com, mě napíšete mail, ve kterém mi napíšete jako nějakou trošičku rozsáhlejší zprávou, jako ahoj Lelku, chtěl bych tvoji adresu, protože bla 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 bla. A já když prostě uvidím, že jste si už na tomhle dali záležet, tak vlastně tímhle způsobem uvidím, že ne, nechcete moji adresu, abyste mě tady mohli otravovat nebo podobně, že prostě mě chcete nějak jakkoliv podpořit. A když prostě budu přesvědčený o tom, že fakt to nechcete zneužít té mé adresy, tak vám ji dám. Tím pádem vlastně
pokud mi chcete poslat dárečky, takhle se přihlášíte k tomu, že byste mohli mi poslat. Já pokud potom by se sešlo víc dárků najednou, tak bych třeba udělal i nějaký to rozbalovací video. Vím, že to dělalo hodně youtuberů, není to kopírování, je to prostě styl takových videí, jak jsou tagy a podobně, takže by bylo i rozbalování dárků od fanoušků, takže pokud mě chcete poslat nějaký takhle ten dárek a podpořit mě, klidně můžete, napište mě na tu, do soukromých zpráv na YouTube nebo na ten Gmail, který naleznete v popisku videa. A další věc, hry do budoucna, to bylo tak nějak i s tím PlayStationem, hry do budoucna, mám tady v tuhle chvíli teďka toho Kneka a Killzone. Killzone bych chtěl natáčet minimálně pár dílů, Kneka taky. Kneka si myslím, že se úplně neuchytí, právě proto chci mít tady tuhle novou Let's Play sérii, ve které sám uvidím, jestli se vám to líbí nebo ne. A potom tam, co máme dále, třeba Thief, který bude vycházet, toho určitě budu točit, udělám ho stejným způsobem jako toho Kneka, na ty lajky, stejně jako Killzone. Potom tam bude Watch Dogs, který teda ještě nemá datum. Je tam spousta her, já mám teďka v tuhle chvíli spolupráce přímo s distributorama, takže her bych měl mít možná o něco víc. Nemám teda se všema distributorama spolupráci, ale třeba s Cenegou, za což si strašně cením, protože mě dala takhle možnost s nima tak nějak spolupracovat. Ani spořádně za to ani nechcou, prostě jenom chcou, abych jim vždycky řekl, že tady tuhle hru mám od nich. Takže na to jim strašně moc děkuju. A tím pádem prostě vy uvidíte víc her na mém YouTube kanálu a tím pádem bych nestíhal všechny Let's Play série úplně jako kompletní průchod hry. A tím pádem prostě budeme vybírat podle těch lajků, co se vám líbí nejvíc a podobně. Takže třeba, já to ještě potom nějak uspůsobím, že třeba pokud u všech pěti prvních dílů nějaké Let's Play série bude přes x lajků, tak si řeknu OK, tahle Let's Play série se jim fakt líbí a natočím ji celou. Pokud ne, tak zase nějaký podmínky a podobně, jo, tohle ještě si musím všechno domluvit, ale chtěl jsem vám to takhle oznámit, že prostě na mém YouTube kanálu sice budou některé Let's Play série úplně celé, jakože celý průchod hrou, ale nebude to úplně u všech sérií. Tak ještě jednou, tady bude možná menší střih, protože mi došlo místo zase na SSDčku, já mám teďka s tím SSDčkem strašný problémy, protože já nechci, aby se to nahrávalo na SSDčku, ale prostě ta kamera to tam prostě musí narvat. Každopádně, tady to asi ustřihnu, takže jste neslyšeli ani začátek. Každý týden v neděli nebo v pondělí bude pozvánkové video na můj stream. Vím, že hodně z vás třeba nevíte, nebo si třeba v tu chvíli neuvědomíte, že je úterý a že mám od 18 do 20 hodin můj pravidelný úterní stream. A právě proto pro vás budu dělat tady tyto videa, ve kterých vždycky oznámím, co se bude hrát, jestli můžete hrát se mnou, kde se to bude hrát, tím myslím jako jaká konzole a podobně. A tady tohle video bude vycházet každé pondělí nebo úterý. Teda ne, pondělí nebo neděle, možná občas úterý, pokud to nevyjde. A další takové video, které bych chtěl časem vydávat, ještě nevím, jestli to takhle úplně bude fungovat, by bylo video, ve kterém bych vám vždycky představil rozpis videí na týden. Tady tenhle rozpis dělám na Facebooku a ten je v pohodě, protože ten tak nějak můžu upravovat, můžu tam hnedka psát, lidi změnilo se tamto a tamto, a na tom YouTube to takhle nejde, takže ještě nevím, jestli bude přímo takovýhle video, spíš vás asi stále budu odkazovat na ten Facebook, takže pokud nemáte na Facebooku like, dejte mi like, budu to strašně moc rád. A to je teda další bod. Další bod, mám jich strašně dneska fakt moc, ale jako já doufám, že se na to koukáte, protože je to hodně bodů, ale na druhou stranu víc minivlogů zase není jich tolik, abyste se na tohle nemohli podívat. Každopádně další bod je série s webkou. Na začátku některých sérií vždycky udělám nějaký speciální video, pod kterým když se sejde nějaký počet lajků, tak mi tím řeknete ano, Lelku, nebo možná budu dělat anketu. Ano, Lelku, chceme, aby tady tato série byla s webkou. Mně nevadí ukázat svoji tvář, protože už jsem ukázal několikrát, ukazuju každý týden na streamu a už jste mě viděli hodně z vás i naživo, takže mi to vůbec nevadí. I na hokej už jsem rozdával podpis, to bylo super, nebo to bylo takový vtipný, že jsme se koukali na hokej a potom za mnou přišel fanoušek, ale to teďka nechci řešit. Každopádně, prostě pokud budou některé série, které si říkám jako OK, mohlo by to být s webkou celkem fajn, jako oni všechny hry jsou celkem fajn s webkou, ale zase někde to tam může zavazet a podobně. A to bude právě na vás, jestli to tam chcete nebo ne, takže vždycky vám tam hodím nějakou tu anketu nebo to video a vy rozhodnete, jestli při tady této sérii chcete, aby byla vidět moje tvář a podobně. Já vím, že se to používá hlavně u hororových her, které na mém YouTube kanálu jste zatím ještě nenašli, ale pozor, možná budou, jo, takže na to se taky připravte. A poslední věc je Ask, já bych chtěl takhle tímto způsobem ještě rozšířit můj Ask, který je už i tak celkem rozsáhlej, už je tam přes 1000 odpovědí, ale pokud jste mezi nima nenašli odpověď na tu svoji otázku, klidně to tam napište, já to kontroluji minimálně jednou, dvakrát denně, odepisuju, dá se říct jako taky jednou, dvakrát denně, takže na svoji otázku většinou vždycky naleznete odpověď brzy a budu rád prostě, když mě tam budete psát ty otázky a já tímhle způsobem mám takový svůj FAQ
si vytvářím, protože nikdy nevím, co jsou potom. Vlastně jedna asi nejčastější otázka byla ještě dřív, bylo, že jo, jak natáčím s konzolí, že jo. Na to už se tolik lidí naštěstí neptá, teď se začne, určitě začne kvůli PlayStationu, ale to už je jedno. Každopádně tohle je teda všechno, já doufám, že jsem v tomhle minivlogu řekl všechno důležité. Ještě jednou si to teda shrneme, název sérií a hudba do minivlogu, tohle je soutěž, která bude probíhat ještě nevím jak dlouho, ale prostě minimálně 2 týdny, než začnu vydávat z PlayStation 4, to takhle bude. A potom tady bylo logo intro, jenom informace o tom, jak to teda bude, nahrávání z PlayStation 4, kdy teda bude, bude to teda druhý týden v únoru nejpozději, potom, že jedu v sobotu do Prahy, náramky, kdy budou, pošta od fanoušků, pokud mě teda chcete poslat, tak už určitě víte jak, když jste se koukli na tady tohle video, hry do budoucna, jaký budu točit, každý týden v neděli nebo v pondělí pozvánka na stream, série s webkou a Ask, takže já myslím, že jsem to řekl všechno. Já určitě si vzpomenu, až tady tohle vydám, že jsem si řekl, Ježíš Maria, ještě tamto jsem chtěl říct, ale to udělám už tak třeba za ten měsíc. Chtěl bych mít minivlogy každý měsíc, právě proto chci i tu hudbu, aby to tak nějak vypadalo. A to je tak všechno. Střihy teda tím pádem asi nebudou, nějak jsem se rozkecal a bude tam ten jeden střih jenom kvůli tomu místu na tom disku. Ale jinak to asi teďka teda nebudu nějak víc stříhat, nejsem vloger, mě to nějak prostě nebaví sám sebe upravovat na tom před tou kamerou, jako prostě nevím, nemám to zatím rád, ale říkám si, časem se to taky třeba zlepší. Takže já doufám, že jste si dnešní minivlog užili, pokud ano, nezapomeňte mi dát like, napsat komentář, pokud máte třeba ještě nějakou otázku, tak unesete na Asku nebo tady v komentářích, je mi to jedno, dá se říct, jenom prostě na tom Asku se mi líp odpovídá než tady. A uvidíme se u nějakého dalšího let's play videa, takže se zatím mějte a pozor, v neděli je poslední dvojdíl Assassina, budou to legendární lodě a poslední 30. díl celého Assassina, takže se těšte, v sobotu máme GTAčko a v neděli právě tady tohle, takže se mějte, čau.